Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A samozřejmě minule jsme prohledávali tyhle ty krásný paneláky a dneska máme zatím na plánu dva. Uvidíme, kam se dostaneme až dál, ale samozřejmě se nejvíc chceme dostat do toho středu. Takže tak, teďka hezky jedem do 8. patra. Jo, jedem tam. Jsem celkem zvědavý, jako kam se reálně dneska dostaneme, jestli třeba už budeme v té věži. Věži, no mě jako zajímá, co tam bude. O, tady můžeme opět na balkon, ok, plast. A někam dřevo. Hele, tady se možná můžu dostat vejš. Můžeš tam vejš? Se dostanu až pak. Na to se kouknu, Venda to tady prošacuje. Nechceš rybu? Nechci rybu nějakou, hele, jo, já nemám mačetu. Ale Maki. No. To je nějaká ziplina. No vždyť jo, tam se pak dostanem. Jinak máme strašně moc furt tape a tady potřebuju mačetu, ale já už ji Vendo nemám. Já taky ne. No tak to jsme váj. Počkej, já se kouknu, jestli si ji nemůžem z něčeho vykraftit. Já nemám metal ingot. Máš metal ingot? Jeden. Tak potřebujem dva. Ne. Prej smůla. Počkej, koukneme ještě dál. No, co tady máme? Tam jsem byla už. Aha, já měl zavřený dveře, víš? No, já jsem je zavřela. Takhle. Ok, tak sem se třeba zkusíme dostat někdy jindy. Až budeme mít metal ingot. A spíš mě zajímá, co bude nahoře. Jo, no, tady můžeme vyskákat nahoru. Jo. Tady můžeme ještě vejš. Tamhle je ten. To nechce. Ale tady můžeme přeskočit na druhou stranu. Aha, vím. Jo, tam je ta. Doskočím tam. Odsud. Jo. Odsud určitě. Já tam jsem. Shit. To si děláš srandu. Nevadím. A to je jak já minule. Tak jo. Já taky úplně tam skákal jak dement a vůbec mi to nešlo. Jo, já se tam zkusím dostat, ale teďka nevím. Tak mezi tím já jdu to na tu další lokaci, jo? Jo. Ride zipline. Tak Maki se tam nějak dostane, já nevím, kudy jsme tam šli. Ne, nechoď tam, já tam chci být taky. Kudy jsme se tam dostali? Přes jaký dveře? Ty jak dole přece. Jo, vždyť už tam možná jdu. Tady u mě. Kde seš? Já nevím. Tady už je mám ty dveře. Dobře, tak běž nahoru. Zkus to. Jinak já jsem se dostal sem a je tady kufřík jenom. Dobře. Ale ty stejně místo nemáš typu. Ne. No jasný, takže stejně mě potřebuje Venda. Kou a můžem se, je tady další kufřík. Já mám úplně jako plný inventář. Já kompletně plný. Měli bychom se spíš podívat, co máme stejného, co můžem dát a co nemáme stejného a co můžem nechat. Jo, to bychom měli, no. Hele, já tak či tak jsem jako by tak nějak spadnul dolů, protože jo. Já jsem tam tak tam poskakoval, no a... Hups. Hups, takže mám tam chodit nebo ne? Jo, já jdu na to, do toho 8. patra jdu taky. Dobře. Teda, nevím, jestli jdu tím stejným. Dobrý, jsem tam. Ne, já jsem se dostal taky někam jinam. Tak tady jsem potom půjdeme spolu. To jsou zase jiný dveře, tady jsme nebyli. Počkej, jak se mám jako dostat na ten druhej? No, se skoč na něj, jako skoč a chytni se. To jsem nestihla. Ty jsi spadla zase dolů. Jo. Já jsem se nestihla chytnout toho druhého provazu. Dobře. To bylo na mě až moc, hele, rackové. Na mě až moc, jako těžký. Já tady čekám u těch dveří. Jo, tak já ještě zase najdu. Že nevím zase, kde jsou. jo, asi jsem u nich. Ne, nejsi. Jo, seš. Ha. To si nevšímej. On za tebou nepůjde. Já chtěl zabít. Tak nic. Můžeš ho takhle provokovat, ale nepůjde za tebou. Na pupu. Ok, tak my se zkusíme tam dostat, takže chvilku asi nám dejte chvíli, protože si myslím, že znova jeden z nás spadne. Myslíš? Stopro. Ty nám nevěříš. Jo. Takže až tam budeme, tak budeme pokračovat. Koukej Maki, takhle se to dělá, jo? No. Jedu. Počkej si. No jasný, to jsem udělala, ale jak jsem vyskočila, tak jsem rychle nezmáčkla Edge, ty vogo. To Maki neudělá. Šup. Tak pojď, jsou stejně nějaký jenom věci, ono to v podstatě ani nějak asi extra nebude potřeba sem chodit, jo?
To aspoň to tak vypadá. No, ho, pojď. No vidíš to. Dobrý. To tak moje klávesnice, Ečko. Tak, teď můžeme spadnout dolů. A myslíš si, že tam něco bude? Já myslím, že ne, jako to je jediný, co můžeš udělat. Tak teď můžeš vzít skrep a plast a na to kašlu. A pak tady byly nějaké ještě věci, já to seberu. Jo, bolt, pojď, vem bolt. A hinge ti hodím. Jo. A glass. Ten já u sebe nemám. Dobře. A skrep? Máš to? Skrepu mám 20, jo, to mám. No, tady dveře neotevřem, takže já myslím, že tohle byla fakt jenom bonusová zóna, zase jen na věci, ale pojď tady dolů. Jsem taky ne. Tady jsem byl já dole. No. Jak jsme tudy vyjeli nahoru. No. Tak můžeme jít, že do 8. patra. Jo, jo, jo. A tam jsem nahoře byl a tam něco je novýho. Takže to... To je vlastně ten výtah, který byl dole u těch kytek s tou vodou. Jo. Takže já si to radši vezmu, ozbroj se. Ozbrojím lásem se. Tak, vidíš to? Party. Ale to je hezký. Hele, tamhle je potvůrka. No, potvora. A počkej, tady máme ještě něco. Balkon hustej. Krásný balkon. Hele, jo, tokeny. Dva, dokonce tři. Tady další. Hele, a tady máš dokonce ještě další schody token nahoru. Budeš si chtít pak a do koupit... vyšší, jo. Hele, nejdřív probádáme to dole. Budeš si chtít pak koupit piano. Ne, piano, opravdu ne. Tak to tady probádáme nejdřív tady nahoře. Já jsem šel teďko dolů teda. Dobře, tak jdu dolů. Nejdřív jim Akina řekne, nejdřív dole, pak nahoře, tak... What? No jo, no tak už jsme... Kam zmizela ta potvora? Nevím, buď ráda. Tu tady jenom má džin. Mám další šíp, metalovej. Visky, dej mi ho dej. Divná hudba najednou. Hezky, jo. On tady najednou divnou hudbu. Jo, to neslyším. Já slyším, jak jenom hekám. Jo, maso vezmu, nebo to mi můžeš dát. Jo, to ti dám. Aha. Dárky! Vánoce! Tokeny! Jo, já potřebuji vodu. Tak. Jo, to já taky. Hodíš mi melouna. Na. Ještě, že jich máme tolik. Jo, no. Tak jo, jdeme horu. Dobře, to už bylo všechno, jo. Vypadá to na to. To bylo trapný. Já už zase začíná noc, to je hrozný. Přijde mi, že ta noc tady trvá díl než ten den. To je pravda. A to je to hrozný. Hele, rozbitý okno. Můžeme zase nahoru. Jasně. Tamhle jsou věci, ale to jsme tam. Hele, tady máme ziplinu. Aha. Tak můžeme teda na druhou stranu, no to na tebe jsem teď zvědavej. Proč? Jo, no tak to jsem má, Ivašku. Ne, dobrý. Tady máš to piano. Tak ale uhni. Dokud se nezastavíš, jo? Jo, teď pohra. Tak. Dobrý. Dobrý. Čuž to piano. Mohli by tady více rozsvítit. To by se mi jako, vyvám si to maso, to piano. Tak hustý. Já si můžu dát na sebe, ne, já nemám to světlo. Piano. Čemu si koupíš piano, za který si stejně nemůžeš sednout? Jen tak. To je úplně blbý obchod. Schody. Nahoru? Tak jdem nahoru. Mám takový dojem, že se posouváme dál teda jako. Jo, to asi jo. Že to vypadá jako, že tohle to bude opravdu ta zóna, která bude jako... Něco s tím příběhem. Jo. Tak jo, my jsme byli dole vlastně. No, jdem vejš. Tak jdem ještě vejš. Nějaká restaurace tohoto, ne? Já nevím. Už tak přijde. Možná jako jo, ale tamhle je token. A teď si vem, kdo by se sakra chtěl trmácet s tím jídlem až nahoru. Ale tohle si vem. Kdo by se sakra s tím chtěl trmácet až nahoru s tím jídlem? No, já tady ne. Ještě vejš, poslední patro. Tak doufám, že tady bude něco jako eňňňňňo, by tady mohlo být. Samozřejmě no, za bárem nic. Rozbitý okno je tady, token tu je. Kaš. Jo, hele, tak tu ty věže. Hele, zipline do věže. Hustý. Lidi. Tak teďka jsem se cítila jak v Divergenci, pokud jste to viděli.
Jo. Jo. Já to schválně obejdu. Tak já jdu nahoru. Jo, na druhý straně nic není. Okej. Okay. Tyjo, celkem bejška bych řekla. Tyjo, tak jsem fakt zvědavý, co v té věži bude. Tady to... Já padám dolů! Jak to, že padáš dolů? No, jsem spadl z žebříku nějak. Okej. Okay. Já jsem teda, na druhé straně jsou dveře a vchod je do malý místnosti a je tady výtah. Samozřejmě jsou tady věci nějaký. Aha. Ale funguje to? Jede to nahoru k nám. Oh, my jsme v prvním patře. Druhý patro a pak ještě do nuly. Jdem si otevřít dveře dole. Jo. To bylo tady tohle. Jo. Note. Mám hodně dřeva prostu. Počkej, já to tady pozbírám, to tady nemůžu nechat. A stejně tudy půjdem. No dobře. Jsem ti zavřel dveře, ale před kichtem. No, vidíš. Škoda. Karta. Co? My nemáme co? Ne, kód nějaký. Mám nějaký blueprint. Large storage. Nějaký kód, koukni do nějakého toho našeho notesu. Koukal jsem. Ono, víš, co ono to vypadá? No. Víš, jak tady byly ty shopy? No. Tak když dáš tečko, tak oni ty shopy vypadají jako, že to jsou právě na tom notu. Takže jako jestli náhodou právě v těch shopech, jestli se nám třeba neotevřeli, nebo jestli něco jako, že jestli k ním nemáme jít. Aha. My jsme mohli zkusit schválně. A třeba jestli náhodou na tom budou nějaký ty čísla. Jo. Na ten kód. Jo. Braille, hamburger. No. Nůžky a to kolo. Tak okay. Pojďme to zkusit schválně. Pojďme se kouknout na ty shopy, to bude jednoduchý. Zajdeme úplně dolů. Nepotřebuješ vodu? Zatím dobrý. Já jsem banán. Banánu mám habaděj. Hele, tak koukej, já ti budu říkat, potřebujeme lyžařský brýle. Počkej, já si to někam napíšu, beru si propisku a papír. Počkej, burger je osmička. Burger je osmička. Kdyby mi ta propiska psala, že jo? Škoda, že se to teda jako neukáže přímo jako na tom, jo, nevím. Takže to je druhý číslo, burger je osmička. Dobře, mám osmičku. Brýle. Nůžky nebo kolo. Jo, počkej, tady vidím zrovna jednu věc, to je podle mě nějaký ten, ta arkáda, nebo co to bylo. VR Arcade, tak to má čtyřku. Ale... To budou ty braille, taky to čtyřka. Braille jsou čtyřka, jo. Okay. Jo, bych řekl, že jo, protože to je jako VR. 4-8, nůžky, to jde sáš. Já to obcházím, neboj. Já, oni tady jsou ještě jako nějaký jiný, jo. Jo, floating fashion, to je poslední. Tak je to trojka. Trojka, okej. Okay. Tím pádem nůžky ještě nám chybí. Mhm, já to tady obejdu. To tady má probíhám. Tady rašuju. Dobře. A to je jednička. Dobře, takže 4, 8, 1, 3. Jo, tak už jdu zpátky. Okej. Okay. Já jdu do výtahu. To jestli to bude takhle jednoduchý, tak to bude fajn. Ty jo, musím říct, jestli to vyřešíme hned na poprvý, tak dobře mi. Právě. Tam teda, jsem tady. Pecka, to je divný, jak máš ten klobouk, major. Hezkej, viď. No, jasný. Takže říkej. Ne, dej to pryč, já jsem omylám. 4. Počkej, máme 4. 8. 1. 3. Co se děje? Já nevím. Vypouštíme nějakou atomovku. Launch initiated? Co jsme sakra udělali? Já nevím. Něco jsme vypustili, ale co to je? Já vůbec nevím. Já taky ne. Můžeme dolů. Ale můžeme dolů. Co budeme dělat dole?
Můžeš spadnout do vody. Co? Vidíš to dole? Ne. Tak pojď dolů, kde seš? Jdu tam. Co to je? Vidíš to? Co je? Jdem tam. Ale potřebujeme vodu, teda to. Do vody ne, nebo to je nad no, vodou? To je ve vodě. Fuj, to je hnusný lidi, čumte na to, to je fakt hnusný. Bungee jumping! To je jasně, on je to ten vršek z toho. Právě z té věže. Jo, aha, jako to vylítlo a to jo. To je jakože emergency lounge tam bylo napsáno, jestli to náhodou jako není taký to jakože a něco se děje, bum, vačí odstřelil se, ale nevím proč, ale. Aha. Třeba tam najdem lidi, spíš asi ne. Myslíš? Ne, spíš ne. Ale spíš jako mrtvoli bych řekla, když už. Že jim to jako předtím nefungovalo. No je tam pěkný bordel teda jako. Vidíš to sama? Jo. Plechovka. Nějaká panika to tak jako vypadá, že tady byla. Aha. Hodně velká panika. Tady mám note. Blueprint na water tank. Hele, safe. Mám biofuel. Jaký pocem? A jednu ledr. Kde seš? No. Tady já ti dám tohle. OK. Je tu něco? Nevím. Podstatný, ale note. Kaš, já si otevřu téčko. Tady jako jenom jedině sem do těch dveří. Aha, tam to nejde. Tak tudy se sem asi dostali a měli plout. Ale nepluli. Tady je celkem docela dlouhej note. No. Docela jako hodně dlouhý to je. A tady něco, počkej. Tady něco, že... Já to zkusím si přeložit, jo. Dobře. Tak my si to lidi zatím přečteme a pak uvidíme. Jednoduše ten note pojednává no. O tom, jakože co se tady sakra stalo tady v tom a tom velkým no, a domu. Co se stalo? Jednoduše, že prý už od začátku ten kapitán věděl o tom, nebo myslel si to, že ten celý projekt jakoby toho domu nevyjde. No. Protože, že už jako vypluli prostě nevím, nějak jako vypluli od někud, jestli z nějakého přístavu, kde to postavili nebo nevím. No. Tak, že prostě to už nějak všechno špatně fungovalo tam. No. Najednou z něčeho se teda ty roboti vzepřeli, no. Že jo, to jsme viděli, že jo, jak tam byli. Jo, jo. A lidi tam poumírali hlady. Oh. Proto tam žádný lidi nejsou. Mhm. A vlastně, no, takhle vlastně všichni poumírali, prostě, že to, nevím, tam na začátku tam bylo ještě něco řečenýho, moc jsem tomu nerozuměl. Ale prostě jednoduše, hlavně i kvůli tomu, že teda nebylo jídlo a celkově prostě ta pandemie toho, že tady všude ta voda, no prostě na prd, úplně to tady celý. Aha. Ale když předám stránku vedle, tak tam už je další hashtag, další kód tam máme. Jo, že bychom jako dál se dostali, jo. Ale je tady bohužel napsáno, že Varuna Point and more is coming in third chapter. Takže... Jasný. Bohužel... Ještě to není. Jsme na konci. Ok. Koukám, že tady toto to se otevřít nedá. Jsme bohužel na konci. To nevadí. Ale... Mě by docela zajímalo, k čemu jsou teda ty věci. Co jsme tady jim ty blueprinty. Jo. Já mám nějaký... Jo, large storage. Já mám, to je takový jako jednoduchý v podstatě. Nebo víme, na co to je. Hmm. Ale to, co máme na by bylo jako hustý. No, já si myslím, no. Že jediný, co nám zbývá, tak je jediný, co se dostat zase zpátky na loď, na naš war, no. Tak řeknu. Máme teda strašně moc těch tape. Ty už tam k ničemu nebudou. K ničemu nám asi nejsou, ale divím se, že jich tam bylo jako až tak hodně. Aby jsi měla jenom přímo jeden spot vždycky, no, podle mě. No, asi jo. A jo, asi teďka máme zatím jako konec této série, ale určitě, až bude vlastně jakoby další pokračování, tak bychom se tam asi podívali. Jo, na tu novou lokaci. A já bych to viděl na ty blueprinty, že vlastně bychom je ani teďko nedělali. Protože... Jo. Já si myslím, že ty blueprinty nám úplně teďko budou úplně k ničemu.
a třeba budeme potřebovat spíš právě až na tu další lokaci nebo nějaký ty další věci, co vlastně přidají. Asi tak, jo. Takhle to vlastně bylo i minule, no. Já bych to asi viděla ven dom, asi s tím, že teda tohle teda zatím, prozatím poslední díl. A až se to rozšíří, tak bych chtěla určitě s Vendou předělat naší loď, trochu ji rozšířit, než bychom zase udělali další díl. Ale tohle je zatím oficiálně poslední díl. Ano. Doufám, že se vám série líbila. Je to samozřejmě už naše druhá z tohohle a myslím si... Co je? Zmizel šíp. Ježišmarja. Že to bylo moc fajn, že jsme se dostali tak daleko. A tak asi. Jo. Asi vše. Takže my se vidíme dalšího dílu až za hodně dlouho, ale to nevadí. U další série či tak a mějte se krásně a čus. Čus.